Na lajnách!
Pořád půl mancu, jo? Golman! Co to bylo? Buška! Dobrovce! Dobrovce! Nechci mu! Daj golmanku, můžeš dát, jo? Nevadí, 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 nev
z ruky, jo. Ježišinko, zase to na mě. To vidět. A tak nikdo nemá cenu, co. To bychom nic jeho nedělali, než házeli auty, já si to tady jaký dostal ruky. Předu!
hraje. Pustí. Pojďte na ně. Pojďte. Pojďte, hraj! Pojďte, hraj!
Budeme tady, nebudeme na jiný? Tři. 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 Tři